Zdraví, tady PiggyPiggyMon.cz a vítám vás u dalšího videa a dneska už je to součást experimentu. Woohoo! Takže vy jste součástí experimentu, kdo se na to teďka kouká. No a já myslím, že můžeme jít rovnou na to a dneska to bude o, jak se to jmenuje, jakoby pěti různých přístupech k rannímu vstávání do školy nebo do práce. V mém případě spíš do školy, no, takže můžeme jít na to. Takže na tom prvním, na tom není vůbec nic zvláštního. To je v podstatě jenom to, když vás někdo přijde budit, tak vy prostě nechcete. Furt... Prostě nechcete. Jo, tak to je asi tak všechno, co jde v prvním způsobu. No, tak vstáváme. Už je čas jít do školy. Pojď. Pojď, čas jít do školy. Čekají na tebe kamarádi. Pojď. Pojď. Pojď do té školy. Tak a jako druhý, to asi všichni znáte, to je normální simulant. Prostě, kdo z vás by nevěděl, co to je, jo? Tak to je, když třeba vás třeba ráno někdo jde budit a vy řeknete, mě třeba bolí břicho a tak bych radši dneska zůstal doma, abych, já nevím, abych nebyl pak doma ještě dalších 14 dní nebo tak. No a pokud máte rodiče, který vám na to skočí, no tak prostě nejdete do školy, no. Co vám na tom budu vysvětlovat? Tak brácha, vstávej, jde se do školy. Pojď. Zle. Špatně, hrozně. Jo. Chci zůstat doma. Jo, tak já to řeknu tátovi, že dneska zůstáváš doma, jo? Tak jo, hele. Tak hlavně se z toho vyléš a... Plus. Jo, povedlo se to. Jo, nejedu dneska do školy. Yes! Takže to třetí, to už je takový trošku zajímavější a doopravdy se to stalo v naší třídě. A prostě po víkendu jsme měli na lyžák, jo, nebo prostě, no, na lyžák. A kámoš v pátek nepřišel do školy a když jsme se ho pak ptali, proč tam nepřišel, tak on říkal, no, já jsem si musel balit věci na lyžák. Jako, to jsme si říkali, co, to je blbost, abych nešel do školy proto, abych si zbalil věci na nějakou školu v přírodě, jo. Nebo lyžák, jako, jestli vy jste si někdy takhle balili věci, tak vám to zabralo půl hoďky hoďku, ale ne celý den, nebo půl dne, no, tak to už je takový docela dost. Tak brácha, vstávat, už je pátek, jdeme do školy. No brácho, víš o tom, že po víkendu hnedka jdeme na ten lyžák? No to vím, no, co s tím? Já bych se potřeboval připravit dneska. Jasně, no, to uděláš po škole, ne? Ale taky, když se špatně vyspím, tak potom jsem potom moc dobře nevnímal, takže jsem tam dělal takové blbosti, takže to potom bylo moc špatný. Jo, jasně, takže tě teda teďka nechat dospat, aby si to v pohodě připravil, jo? Tak. Jasně, no, tak já myslím, že to je v pohodě, tak se hlavně dobře vyspí a pak to dobře připrav, jo? Tak. Jeden bez tebe. Čus. Pokud vás už ten třetí způsob překvapil, tak teďka si asi dopředu zavolejte psychiatra nebo nevím, protože taky případ od toho samého kluka, jako bylo to Lensto, to s tím balením, tak ten samý kluk jednou taky přišel s tím, že nešel do školy, protože měl doma kamaráda. Na férovku prostě nebyl v pátek taky ve škole, tak jsme se opak ptali, co jsi dělal, proč si nebyl ve škole a on prostě takový, no tak já jsem měl doma kamaráda, jo, a my už jsme se půl roku neviděli, no tak já jsem zůstal doma. A tak to jsme si všichni říkali, cože, teď jako škola je povinná, tak ale jako kvůli kamarádovi zůstat doma, to jako když je ti blbě, tak jo, ale když máš doma kamaráda, to je fakt už hodně divný. Tak, kluci, vstávat. Jo, vy už si tady takhle hezky hrajete, jo. No a stejně pojďte do školy. Ale tati, my jsme se půl roku neviděli. Nemůžeme zůstat spolu doma? No je, tak když jste se teda půl roku neviděli, no tak to je v pohodě, no. Tak já vás nějak ve škole omluvím, jo, tak
Mějte se tady dobře. A tak. A teďka už úplně poslední způsob, kterýmu se asi taky hodně budete divit. A ten je takový hodně neobvyklý a já vám asi to nebudu prozrazovat, co to je. A nechte se překvapit. Věřte, že je to hodně, hodně neobvyklý způsob. Tak brácha, jdeme do školy. Jupi! Tak a to jen to, pro tento video už bude všechno. Doufám, že se vám líbilo. Omlouvám se za to, že vyšlo o týden později, než jsem říkal. Moc mě to mrzí, ale buď to nebyl čas, a když už byl čas, tak zase nebyla nálada. Hol, kdo z vás taky něco natáčí nebo někdy něco natáčet zkoušel na nějaký dobrý úrovni, no tak asi to zná. Něco podobného, že natáčí to samý, co já, jo? Když natáčíte hry, tak je to asi trošku jiný. No, ale tenhle to už bude pro tento video všechno. A experimentální video, na to nezapomeňte, pokud jste to jen to dokoukali až sem, nebo pokud jste to jen to video jenom zapli, už jste se stali součástí experimentu, jehož výsledky se dozvíte snad za 14 dní, taková odhadovaná doba vydání dalšího videa, nebo jakoby videa, ve kterém to oznámím, mezi tím vyjde ještě jedno, je docela speciální, nebo nespeciální, ale podle mě dobrý, když se mi to teda povede. No a pokud se vám tohleto video líbilo, tak rozhodně dejte like, odběr, sdílejte, odebírejte a budu se na vás těšit do dalších videí, takže zatím čus!